ZCZLP a vítám vás u dalšího videa z naší nové série. Nějaký mini něco, nevím jak to je, nebo little, já nevím, vážně. Aha. No, každopádně, já se to asi těším, abych nemusel hřvat. No, ono se ještě uslyšíte něco jiného, protože tady mám sestru se její kámoškou. Jste šílenci. Wow, tady se dají i vybrat mapy. Tak to je luxus. Třeba tohle zkusím. No. Tak. Doufám, že se tady někdo připojí. Tedy. Protože já vážně nevím. A doufám, že jo. No. Vím, že začínám hodně nových sérií. Jdem na to. Ne. Vím, že začínám hodně nových sérií. Ale jako... Jak jinak? Protože pak bude hodně to, víte co? Víte, jak to mám na mysli? Víte co, prosím, mám na mysli? Vy to prostě víte, jako... Abych si to nejprve hodně začal a pak jsem natáčel, pak ukončil a začal nový série, jo? Takhle se na začátek. Tak, dobrý. Jdem do něj. Pokud se vám videjko bude líbit, tak můžete dát like, odběr, což by ničemu nevadilo. Vážně, to by ničemu nevadilo. Oj, nevbíj. Dobrý den, kozy ven. Co je akorát tohle? To by mě zajímalo docela. To je jaký štít? To je štít? Já jsem ještě jump. Aha, tak já do toho nemůžu. Tak to asi je vážně nějaký štít. Proč nemůžu jít tudy? Dobrý, už můžu, no. To je asi nějaký gravitační pole. Tak pojď ty nube. To je ta noob, tohle to vám řeknu. Už se zdal kill, jo. Akorát on to asi lívne, pak to. Kde je? Karabíně. Kamaráde. Co je? Tady je. Proč avkuješ? Tady, můžu mu vzít tu zbraň? Teď můžu jumpnout třeba to. Jsem do toho. What? Co je? Tohle je nějaká healerna. Tady se vlastně vyhealuje, to je hustý. Ne, pomoc, já jsem v karanténě. Tak ne. No moc životů teda nemá, jako. Akorát nevím, jestli to se zrovna na nějakou fair play, teda. No. A to se asi moc vydat tak často nebudou. Protože to hodně špatně ovládá teda. A záleží podle počtu lajků. Pokud pod tímhle s tím bude, já nevím, dáme nějakou hranici třeba 5 lajků, tak ne, to je moc. Tak 3 lajky, 2, já vím, že to dokážete. 3 nebo 2 lajky, tak natočím další díl z toho. A to jsem mi pod tím Pixel Fury, nebo pod tím začátkem. No z toho videa tak moc nebudou, nevím, teda online hrát nebudu, to budu hrát zase tak věci šílenství s bratrancem. A víte, že tohle je nějaký teleport, víte o tom? To je hodně zajímavý. Ty proč ho tady tak, on to level tam ten? Bo jak poznám to, kolik nás tady je? Prostě kde je? On to level asi. A teď to lívnul i on. Aha. Jo, oni to lívli oba dva, teda ne oba dva. Jo, jsem nejlepší. Jsem nejlepší v té hře. No, každopádně ten like byste mohli dát. Tady pustíme nějaký cool písničku prostě z Minecraftu. Tak, to asi ne. Možná. Nebo, nevím, co tam pustím prostě. To je nuda.
Pust tam něco, je to jedno. Hlavně ne nic jako od Kovyho, prostě, to by mě už, ne, že by mě to nějak vadilo, ale prostě, prosím ne. Vyber tam klidně něco, je to jedno. Tak. Nemyslete si, že jsem nějaký debil, co je dobrý. Ne! Ach jaj. Proč tam ta osmička nezůstala, protože já jsem takový... Jo, díky. Co to je? Tyjo, 2 osmičky proti 2 a 6 jako. Nebo 3, nebo já nevím kolikátka jsem mal jako. Jo, máme dát 10 kg, dobře. Jo, kudy to mám mít? Oh, bacha. Jo, tak to jsou mi, pardon, kamarádi. Chcem mít plno. Tak jdem mu tak, hoši. Jo, tady už vidím prvního. Hej, to tam nedostřel. A první kill. Co to má za zbraň ten náš? Hendrix, to je jak Herdin, ne, skoro. To je healovací tohleto. To mě healuje. Počkat, jo, to mě healuje. Díky za healy, kámo. A já akorát já budu mrtvej. Ne, tak to nehealuje. Co to dělá? Jsem mrtvej. Wow. Dobrý, to je Polák. To je dobrý, jako. S Hendrixem bychom možná mohli být kámoši, protože já jsem jako Čech. On je Polák. Soused, ahoj. A moje babička má kámoše v Polsku. Akorát my jsme modrý, dobrý. Ty voho, co je to? Ten nevbít, toho tam zabiju. Co to je? Ach jaj. Tady, bacha, tady je ten Majky, nebo kdo to je prostě. Proč není rocket launcher? Daro, vážím, Segra, vážně bys to nechtěla přepnout? No tak jo. Mám jenom tuhle. Do Segra, já to myslím teď vážně. Nějaká, co se líbí mně přece, ne? Akorát to se nevbí, to mám zabít. Bacha. Řekla jsi nějakou. No tak dobře, no, teda no. Hej, já chci zabít toho Poláka, teda já se to furt klepu. Ach jaj. Co to nevadí, máme začátečnickou zbraň. A ten Hendrix jako ten... What? To teď nemůžu líst tam, dobrý. Hej, oni vedou! O 2 killy. Takhle. Co to mají jako za zbraň, kury? What? To bylo co? Jo, to, že mě takhle zase rychle zabil. To má nějakou dobrou pistolku teda. Tak jo, přichází Zep. Kryjte se. Co to za trůl, tu chci. Nech mě, to se hajzle. A tak jako... Truhla je moje. Tak to je teda dobře zabat ten Michael. To musím říct. Ale za tu písničku já nemůžu říct, aby vybrala sestra. No. Ach jo, kolikrát mě ten Hendrix zabije. Ach jaj, no. Jo, tak to vyhráli na plný čář. A do prkníka jsem část. No. Tak jo. A zase bude takový další videjko. No.
Co je event? Zkusíme to base a pak teda už půjde. A to je to talent. Já můžu mít talent nějaký. What? Aha, co armor? Hej, já se můžu koupit. Já se koupit? Koupíme. Yes! Equip. Wow. To je nezálně hustý. Tam už, když se... Ne! Tady jsem blbá. Ipon zbraň. Kolik stojí? Aha! Tak to... Stojí jej. Myslím tohle samozřejmě. Ne, tak ještě něco zkusíme a dám to by to asi do půlky, aby se na to mohli koukat a podle mě pak už podle mě můžeme moc ukončit. Tak 15 minut by mohlo stačit podle mě. Podle mě jo, pro začátek teda, protože omlouvám se, protože tohle je vážně dlouhý videjko. On je 22. Jo, je to dlouhý, já vím. A mě to prostě baví, je to na dlouho celé to zabava. Tak jdem na to. Kill headshot. Hej, to je blokáda. To se bude dobře killit tady. Si myslím. Hej, kamo, padej. Ty s tím se tak blbě střílí, já si dám tu. Aha, tak já jsem... To je tureta? What? Jak tam dal tu turetu? Co to je? Co to je? Jak tam dal tu turetu? Co je tohle? Co je to za šílenost? Ty uho. Já jsem dobrý. Zase ne? Padej. Tu shotgunu pak budu muset změnit prostě. Našla jsem pak. Já si můžu propázat. Jo. Jdem si změnit shotgunu. Sniper, no. A podle mě by to se mohlo být pro dnešní video všecko. A ještě se koukám tady za zbraně a podle mě už by to vážně mohlo být úplně to je nějaký rotečák. To mě zabilo Fortuna, asi ne na začátku, to si můžu říct. Equip upgrade. Tak no. No a podle mě by tohle mohlo být pro dnešek konec a pro zatím. Majte se u dalšího videa z Pixelfory, Robot z GTAčka a nebo tohle z toho. Pro zatím ahoj!